Takže už jsme tu, pojedeme na naši klubovnu. Nikola mi celou cestu básnila, že by byla s těma klukama sranda. No úplně, Kače, no úplně, říkám jako, že by tam byla sranda, ale ne, že je chci. Já říkám, že mi básnila. Takže ukážeme vám, co jsme dneska udělali. Jako jsme dobrý, jako jsme holky. Zatím jsme udělali takový plác. Koukněte se, jak je vysoká tráva. A teď se koukněte, jaký to je úplně území prostě. Víte, šahám na zem. Ne, prostě takováhle hromada, ty vole, nějaký prasata to tady házeli. No, prostě, normálně, tato hadice je had, ne? To jsem se lekla. No, taky had. No, bolí. Tak jako na to, že jsme holky jsme zvládli hodně. To ano. Co to tady dělá? Takový hnusný auto. Není to náhodou vaše? Ne. A čí? To je toho jednoho. Máčku. No, to je nějakého debila. Takže my já za chvíli jdu domů. Prosím vás, čekám. Nikola tady ze mě nemůže, prostě je to divný. Kačena je blázen. To ale už sama vidět. Možná dneska to zveřejníme na YouTube. Láskování. Prostě jako dneska jsme si vyhráli. Hodně na kamenech nebo na větráku. Hele lidi, vidíte tam ten větrák, ne? Tam jsme až byli, tam to bylo nehorázný. Takový hnusný kluci, co tam byli. No, nějaký malý parchanti, to vás mysleli, že jsou jin, prostě jako cool. Ale si mysleli, že se tam předvádějí, ne, že tam umírají a tak. Tam padaly na zem base, jako chápete mě. Ale žili tam po stranám. A já a Kačena na mě, jdeme si k ním lehnout. Cože, to jsi řekla ty? To říkala Nicole, Miley Cyrus 15, blog.cz. Takže